Dobrý den, detektiv Pankrác. Jo, to jsem já. Přejete si? Já jsem slabá. Fakt? A co pro vás můžu udělat? Tady. To je můj manžel. Víte, řeknu vám to na rovinu, vám snad mohu. Jsme rozvedeni již řadu let a dodnes si myslím, že to bylo mé nejlepší rozhodnutí. O manžela mi vlastně ani nejde. Jde mi o jeho podpis. Zemřela mi velmi bohatá teta, které jsme neřekli, že už spolu nežijeme, takže si zajisté domyslíte. Jo, váš manžel je doktor a mohl by ještě zachránit. Jaký pak doktor? Obyčejný kuchař to je. Prostě teta v závěti stanovila, že k převzetí majetku se máme dostavit oba. Po vás chci, abyste manžela co nejrychleji našel. Jste tady úplně správně. Na hledání jsem jednička. Má nějaký zvláštní znamení? Rád si přihne a pak hrozně chrápe, ale nevím, jestli je to zvláštní znamení. Taky do všeho rád mluví, jakový normální příživnický otrapa. Tak paninko, já spíš myslel něco jiného. Pyhy, tetování, jizvy nebo tak. Něco nemá takovýho? Máte pravdu, na levé lopatce má tetování. Červený lachtan žongluje s míčem. Moment, říkáte červený lachtan. Veterán zvláštních jednotek. Že je to tak? Ale ne, má modrou knížku. Jenom vařil nějaký čas v cirkuse. No, tak to by pro začátek mohlo stačit. Teď bych prosil ještě zálohu a můžu to rozjet. Tady je záloha a brzy se vám ozvu. Jasně, v pořádku. Ještě mě tak napadá, jak se jmenuje ten váš bývalej křestiménem? Jmenuje se František. František Cecvárek. Nesnesla bych pohanu nosit jeho jméno. No, tak to chápu. Zatím nashledanou, brzy se ozvu. No, to je teda případ. Hledat nějakýho umaštěnýho kuchaře. No, ale co se dá dělat? Pankráci prachy nesprděj. Ahoj, ahoj. Jak vidíte, dočkali jste se. Čekali jste opravdu dlouho. Dlouho. A ještě jednou dlouho. Ale je to tak. Je to tady. Je tu Polda 3. No. A myslím, že můžeme začít s vyšetřováním. Jak jste v intru viděli, tak hledám nějakého Františka Cecvárka. V začátku máme mobil a peníze, mobilem nemáme komu zavolat, takže to je to nic. A podíváme se asi trochu po jeho kanceláři, prohledáme nějaký ten šuplík. Nech, jak jste si všimli, tak je z ní teď detektiv, ne? Praktický šroubovák, mohl by se hodit. Ten šroubovák by se mohl hodit. Pak je tady nějaká baterka. To je baterka z mýho budíku. Zajímalo by mě, jak se ocitla tady. No a detektiv Pankrác, již na nic. Jo, skřínka. No to bych moc rád, ale minulou středu jsem někde ztratil klíče. A to si ze mě děláš srandu, Pankráci. Tak zkusíme tím šroubovákem. No to nepůjde. Tak jdeme ven. Ale policejní stanice. Nějací důchodci, prodavač. To by mě zajímalo, co dělá na tom stromě. Jo, mě bych za to nedal, že za to můžou ty dva seniori dole. Asi můžou, Pankráci. Zkusíme se podívat, je to zas... Paralyzer. To je palary... Parazy... Paralyzer. Konečně to byl schopný říct, ale tady to bylo asi trošku zpomalené to rolování a vidím, že i inventář se pomalu načítá, protože to už je prostě stará hra, no. Tak, promluvíme si s prodavačem. Tak jak to jde? Dobře, nemůžu si stěžovat. No, tak to jste v tomhle městě asi jedinej. Ale máte pravdu, takovej stánek, to musí být terno v každý době. Moje řeč, ryty budou jíst pozad,
Jedině, kdo mi pije krev, jsou tamhle ti dva duchoci. Zákazník jako zákazník, ale tamhle ti dva hába mluví. Opravdu, jak to? Víte, troufám si tvrdit, že mé jídlo je docela dobré a lidé by ho měli jíst určitou kulturou. Ale když si na můj pikantní hamburgu s masovou náplní půjcují zuby, tak to pardon, to už je moc i na mne. To máte pravdu. Člověk by měl mít úctu k cizí práci. Já jsem třeba onehdá střískal jednoho vagabunda a on mi ani nepoděkoval. Já se dřu a vděk žádnej. Za to ti asi nikdo nepoděkuje, Pankráci. Zavdáme se na ten paralyzér. Helejte, ten paralyzér funguje. Proč se ptáte? Potřeboval bych ho půjčit. Ale proč nepůjčím? Klidně si ho vemte, zůstal tu po předchozí majiteli. To by mě zajímalo, kdo byl předcházející majitel a zeptám se ho na práci. A vy jste, jak se říká, solo nebo pro někoho děláte? Dělám pro velkou firmu, ona tedy není přiznává, ale jestli to půjde dobře, tak za dva roky převálčujeme McDonald's. A jak se teda ten gigant jmenuje? Jmenuje se SPN, stánky Pavla Vidrlého. Nejsme moc známi, protože šéf řídí celou společnost z tajného místa, aby nemohl být zlikvidován mstivou konkurencí. Jo, tak SPN říkáte, jo? No, bejt ředitel McDonalda, jo? Tak strachy celý noci nespí. Zatím vám děkuju. No a když už jsme tady, tak si promluvíme s... No, podíváme se na chuligána. To by mě zajímalo, jestli co dělá jsem, na tom stromě. Už určitě díval. Nic bych za to nedal, že za to můžou ty dva seniori dole. No to je fuk, jestli jsem se díval, nebo nevím si s nima promluvit. Zdravím vás. Copak vy tu na někoho čekáte? Řekneme mu to, Máňo. Vypadá slušně. Já myslím, že můžeme, Františku. Čekáme na Karlíka. Aha, to jsem si myslel. A to je kdo? Velitel naší hlídky, jo? On z nás nejlíp vidí. My tu totiž vlastně hlídáme. A co, starý pane? Vidíš? Hele, hele, kdo sedí na stromě? Vidím nějakýho týpka s delšíma vlasama. Mladíka, odporný vlasatec, chuligán, anarchista, nebo tak něco. Pustil nás sednout v parku na lavičku a proto dostane nakládačku. Viď, Františku? Správně, Maňo. Karlík vrážel k nám do domova pro posily. Chvíli to sice potrvá, on je chudák pro panohy, ale pak se ten hejsek může těšit. Zkusíme je zpochybnit, abych jim nevěřil. Víte, jen mě tak napadlo, že by vám ten chuligán mohl utíct. Přece jen už jste v určitým věku, že jo? Na nás si nepřijde, viď, Františku? To rozhodně ne, Máňo. Na nás si nepřijde. To už jste říkala. Neříkala, to bych si snad pamatovala. Co jsem to... Jo, už vím. Ukaž mu to, Františku. Opravdu mu to mám ukázat, Máňo. No jen mu to ukáž, když o nás tak pochybuje. Já už snad ani nechci nic vidět. Františku, ukaž mu to. Wow. No to je nevídaný, železná protéza. Žádná protéza, kompletní kovový chrup. Dostávají ho jen lidi od dráhy a řidiči MHD. A tu já jsem, řekni, Máňo. František říká pravdu, mladíku. On vypadá jako dobrák, ale nechtějte vidět jeho zuby v akci. V akci? Františku, předvedeš mu něco? Klidně, Máňo, já jsem jako scout. Vždy připravený. Tak do toho, Františku, já budu hlídat, aby nám ta vlasatá kreatura neupláchla. Tak mě kousej rychle, mám chuť na hamburger, tak bych si je zase půjčila. A teď se dívejte, jo? Ustupte radši kousek, je to hodně nebezpečný. Sakura moje zuby, můj funkci nějak zasechni nebo čo, ale se na to vysel. Můžu vám nějak pomoci? Totiž, pomoci? Asi ne, zase došla baterka, já se to snad pičnu. Maňo, mě už zase došla šťáva. Nech tam ty zuby, Františku, a pojď hlídat.
Karlík se vrátí co nevidět. Zmlátíme toho vlasatce a pak je dobijem. Díky, Maňo. Ty jsi opravdu má věrná držka. Říká se družka, starý pane. To máš vok, ona je stejně ruchá jako kecem. Ty jsi má věrná držka. No, a zeptáme se jich na důchod. A jak jste na tom s penězma? Víte, teď jsem někde čet, že důchodci dostali přidáno. To určitě, všichni Maňo. Bída je to, mladý pane, bída. Peněz je málo. A ty mladý parchanti nevědí, co z nanažranosti strčit do pusy. Byli jsme s Františkem v tom kefíru a to jste viděl. Místo, aby si koupili něco pořádného, kupujou se jenom akorát bombony, čokoládu a chipsy. To je teda fakt úroveň. A naši? Darmo mluvit. Onehdá se s náma popral starý hemr po kilo koňský pašírky. Choval si jako blázen a nedal si říct, že my tam byli první. Vidím, že se nenudíte. Ale furt nevím, kolik ten důchod máte. Helete se, já vám to řeknu a kdo ví, co jste zač. Já bych pak mohla mít oplétačky, nic vám neřeknu. Ale no tak. Já myslím, co je tu dál. To rolování je opravdu pomalý, jak jsem říkal, že půjde, tak je. Ale aspoň, že ty rozhovory jsou tak nějak v klidu. Promluvíme s výrostkem. Nazdar, mládenče. Čau, Trejdo. Zeptáme se ho na ten flusbrok. Hele, mládenče, co by stál ten flusbrok? Není na prodej. Všechno je na prodej, tak kolik? Prostě neprodám, šéfe. A co kdybych třeba řekl strážníkovi, že mě ohrožuješ střelnou zbraní? To klidně můžete. On je to můj strejda. Tak protekce, to poženu vejš. Dělejte si, co chcete, šéfe. Nějaký divný, zkusíme mu vynadat. Doufám, mládeče, že nestřílíš po těch důchodcích. To už by ti nepomohl ani strejda. Vy jste nějaký starostlivý, šéfe. Přesně jako můj fotr. Nechtěl byste se starat o svý a odpálit? Tak hele, mladej, se mnou se bude mluvit slušně, sakrapéř. Tak co, střílel nebo nestřílel? Heleďte, jak se vám dá říct, abyste podpálil a nezacláněl? Jen počkej, na tebe se ještě posvítit. Zeptám se na hru. Co pak to tu hraješ za hazardní hru? Neznáš americký oči, vole? Neznám, ale zkusím to zjistit, to je. No, o tom jsem teda nikdy neslyšel. To je škoda. Kdybys to znal, mohli jsme si zahrát. My tu na to máme hřiště. Když budeš chtít, tak já ti vysvětlím pravidla. Jasný, zeptat se na pravidla. Hele, kluku, mohl bys mi vysvětlit pravidla těch očí? Je to hrozně jednoduchý. Na začátku vám dám 20 speciálních mincí. Jedna stojí doláč, aby bylo jasno. Jak doufám vidíte, na hřišti jsou celkem 3 terče, na kterých jsou bodovaný místa. Čím blíž ke středu, tím víc bodů. V každém kole hodíte 5 mincí. Ten, kdo má na konci hry větší počet bodů, bere soupeřovi mince. Až ztratíte všechny prachy, prohrajete utkání. Takže stačí 4 prohrané hry za sebou a prohrál jste definitivně, šéfe. Taky jsem vám chtěl říct, že hřiště musí být hodně kluský a mince taky, aby byli schopni urazit po zemi co největší dráhu. A my tady máme hřiště fakt kluský, takže to chce pořádně mířit. A jak se to ovládá? Jednoduše. Napřed nastavíš šipkama směr a potom udáš mezerníkem sílu a úhel hodu. Držením mezerníku začnete nastavovat sílu a pouštěním a dalším stisknutím úhel. Sakra, to zní docela složitě, jenže mě neodradí, Jošánku. Jsem totiž neobyčejně chápavej. Tak si zahrajem, ne? Hele, kluku, pojď si zahrát ty americký oči. Přišel jsi pro nářez? Tak jdem na to. Strejdo, začínáš ty, házej. Jinak na ty minihry tady, ono jich je víc. Existují cheaty, takže když mi to bude trvat dlouho, tak já je teda nebudu váhat použít. Dobrý, zatím hledu.
To je hodně blbý, já mu je zkusím odpálit. Tak nic. Ale ne, já jsem se odpálil vlastní. Vyhrávám! Mám víc! No, to je toho. Počkej v dalším kole. Tak, já házím. Házej. Wow. To se mi až neobyčejně dobře povedlo. Zkusím mu odpálit tamhle tu. Ale takhle ne. Dobrý, on nic nemá. Ne, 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 nebo jo? No, tak to bude hodně těžké. Teď budu muset zkusit trefit ten střed a odpálit mu to úplně někam dopryč. Vypadá to, že jsem vyhrál. Povedlo se. No jo, už je to tak. Strejdo, začínáš ty, házej. Tak ještě zkusím teda já. Když to vyhraju, tak budu pokračovat. Když ne, tak... Snad se nic nestane, když jednou budu cheatovat. Já to nedělám nikdy. Zkusím odpálit tu jeho. Aspoň jednu. Ou, 9. Těsně vedle. Tak já teď potřebuji set sakra přesnou trefu. Vyhrávám! Mám víc! No, to je toho. Počkej v dalším kole. Tak, já házím. Házet můžeš, ale já to ukonču. Chlapče, je to hotový. Ani mi to nedalo moc práce. Tak mládeče, vypadá to, že jsi Schwartz. To budou mít doma radost. Šéfe, vraťte mi ty peníze. To byla jen taková legrace. Udělám, co budete chtít. Tak jo, mládeče, mám tě rád, takže ti vrátím ty peníze. Je, šéfe, to je paráda. Ne tak honem, prachy vrátím, chci flusbrok. No jestli nechceš, necháme si každej to svoje. Dobře, šéfe, ale jste prašivej kojot, šéfe. Říká se smrdutej skunk, synku. Vluz broxem. Tak tímhle dostanu každýho na 2 metry, když se nebude moc hejbat. Vlastně máme paralyzér, tak můžeme odparalyzovat ty zuby. Mě tak napadlo. Jo, to je hrozně pomalý tady. Když se musí to rolovat. Do příště to se ho zkusím nějak odstranit, ale jestli to nepůjde, tak se s tím nebude dát nic dělat, no.
Když tak potom zkusím natáčet na menší kvalitu. Tyhle kovové zoubky by se mi mohly ke stáru hodit. Vypadal bych jako ten kanibal Lecter, nebo jak se jmenoval. Hodit by se ti mohly, to je fakt. Zvlášť když do nich dám baterku. Tak a teď už by mohly fungovat. Kousek. Tak do kanclu. Napadlo mě, že bych těma zubama mohl otevřít tu skřínku. Tomu se říká železnej stisk. Což přesně vyšlo. Byla tam jen moje pistole. Tak to můžu teď akorát házet. Došly mi náboje. No ale... No nemá zaměřovač. Laserový zaměřovač. Ním trefím i mouchu v letu, možná. Ten zaměřovač, když dám na ten fusbrok? Teď bych s tím verkem mohl i něco trefit. Tak. Sestřelíme. Chuligána. Až se to teda celý přeroluje. Když ho ta baba umlátí. A jenom kvůli tomu, že ji nenechal sednout. Musím to jít rychle nahlásit. Strážníku, hlásím, že kousek odsud se perou dva důchodci a jeden chuligán. Sakra, to snad není možný. Už zase? Budu to muset vyrovnat. Běž, běž. Run, Forest, run. Myslím, že se můžeme podívat do policejní stanice. To je radost. Vidět opět svůj druhý domov. No a tady se s váma pro dnešek rozloučím. Doufám, že se vám to úvodní video líbilo. Moc jsme si toho neukázali, ale myslím, že v dalším díle to tady detektiv Pankrác pořádně rozjede. Každopádně lajky, sdílení, komenty a odběry mám rád a vy to víte a tak mi je můžete dát a byl bych za to moc rád. A budu se s vámi těšit zase příště, třeba opět u Poldy 3. Takže ahoj!